Takže vás vítám u dalšího videa z Tekitu, a to u pátého dílu. No, to nám teda pěkně začalo nám pršet. Takže dneska bychom si ukázali něco z Redpoweru, a to nějaký ty přístroje. Takže začneme deployerem, transportérem a breakerem. Takže se pustíme asi nejdřív do toho deployeru a o tom vám rovnou můžu říct, že to vlastně pokládá bloky. Není to jako dispenser, který je vyhodí, ale prostě je položí na zem. Jo, takže se tady ukážeme ve formě kanónu. Tohle to jsou pak ty obvody, z toho to si ukážeme když tak v příštím díle. Doufám, že to nemám teda moc nahlas, je to možný. Když tak to trochu stiším. Jo. Prostě položilo to tady TNTčka, tohle to taky, a pak tady tím Red Power wirem šel prout. Vody stil TNTčka, teda jakoby spustil je, zapálil je. A ty potom vystřelili další TNTčka. Jinak tohle je Pulse Former a tohle je Repeater, kdybyste jenom chtěli vědět, co je to za nástroje a chtěli si na to přijít sami. No dobrý, teď už jsme ani neviděli, jak to vybouchlo, ale jinak je to normální kanon, akorát zautomatizovaný jakoby. A pustíme se k další věci, a to je transportér. Takže transportér dělá takovou jednoduchou věc, a to takovou, že když má před sebou nějakou věc, tak ji prostě nasaje a pneumatickou trubkou jí saje do například truhly. Takže to sem hodím, spustím. Jo, a vždycky, když tohle je zase ten, tady to mám, timer. Jo, a tam si můžete načasovat interval, ale zase to si ukážeme v příštím díle. Jinak myslím, že to funguje taky tak, že když to bude pořád napájený, takže to bude vsávat pořád. Ne. Takže musíte mít ten timer, jo, aby vám to prostě to, který se zastavuje, když do něj pustíte wire. Tak jo, takže jdeme dál, a to je breaker. Takže breaker jsem si vzal tady ve formě cobblestone generátoru a ten funguje tak, že vlastně drtí kameny. Nebo kameny, spíš cokoliv, co má před sebou, tak rozdrtí a vsaje to zase za sebe do pneumatické trubky. A já to tu mám rozdělené tak, že to tou pneumatickou trubkou jede do chesty. Jinak tohle je zase ten timer a tohle je ten breaker. Kraftění, zatím jste si nikdo prostě nenapsal o to, že byste to kraftění v tom díle chtěli vidět, takže myslím si, že vám to zatím nebudu ukazovat, že si spokojíte s tou wiki, kterou jsem opět nepřidal do popisu videa, ale příště už to přidám ke všem těm videům, tak tam bude ta wiki, teďkon tady po uploadu tohohle z toho videa, možná ještě dřív. Ale to už uvidíte sami, jinak to najdete v popisu videa, no a tohle by bylo asi všechno tady k těm třem strojům. Takže to si myslím, že je moc krátký. Takže si ještě tak trochu, jo, vlastně ještě teda můžu projít tohle rovnou. A to jsou jakoby, no to jsou prostě charging benche. A každý je jiný. Tohle je low voltage, medium voltage a high voltage. Tohle to přijímá jenom malý proud, střední proud, velký proud. Takže jsem si sem dal vlastně low voltage solar array, který se vyrábí z solárních panelů z industriálu. A je to ale solární panel z Redpoweru. No počkat, tenhle ten, nevím teda jestli ten normální solární panel taky z Redpoweru, ale asi teda bude. Jinak tohle je low voltage solar array, ten je, prostě tyhle ty tři jsou z Redpoweru, tohle je low voltage, medium voltage, high voltage. A tyhle ty tři crafting charging benche slouží k tomu, že vlastně máte tady víc slotů pro nabíjení baterek. Takže já si tady vyhledám baterky. Tady je pomlčka, co? Jo. No já jsem to mohl udělat jednodušeji. Teda nevím, jestli se to stakuje. Doufám, že jo. No ono je to jedno. Tak. Ježíš, ona. No dobrý, napájí to, jako dělej. Počkej, já si vemu ještě ten low voltage. Aby se to teda napájelo rychlejš. Jo, a ono vám to prostě nabije všechny tyhle ty baterky. A nemusíte čekat, že tam dáte jednu, pak musíte čekat, než se to nabije, vyndáte ji, dáte tam další. Tady se vám prostě nabijou všechny, ještě si ukážeme. Vidíte, tahle ta došla a začala další. Jo, a tadyhle v těch dalších to funguje obdobně. Takže já si najdu opět na baterky. To jsou celý empty.
To bychom si když tak ukázali v dalším díle. Jo, jak vidíte, tak tenhle ten je zase lepší v tom, že může mít medium voltage, takže vlastně při vyšší T, takže se to nabíjí nejenom rychlejc, ale i dvě současně. A pak je tu ten nejlepší, ten může i high voltage a nabíjí všechny najednou. To si ukážeme ještě teda. Jo, teďko nenabíjí, protože tenhle nemá dostatek energie, ale já rozbiju tohle z toho. A hodím k tomu ještě další ten. Oh. Tak. Jo, vidí. No, nevidíte. To je jedno, ale prostě, když to vyndám, dám tam znovu. Tak uvidíte, že prostě se nabijí všechny současně. Když si to teda stihnu. Jo, stih jsem. No a vidíte, prostě všechny se nabijí současně a teď jsem přišel na to, že tam ani nemusím dávat takhle, že ono se to rozdělí samo. Hop. No, tak to je super, ne? Tadyhle nevím, tadyhle se to asi odkládá, nebo tam jsou ty zrychlovače. Že? To si když tak ukážeme taky v nějakém díle, ale napište si když tak, co byste chtěli v dalším díle, jinak já do dalších dílů mám ještě připravené věci, takže o to se vůbec nemusíte bát. Teda tohle to video by vůbec nebude dlouhý. No, nevím, jestli vám to bude vadit zase nebo ne, ale možná bychom si mohli ukázat ještě něco dalšího, i když to nemám připravený. No. Kouknu se, co tu ještě teda máme. Jo, jinak, už snad vím všechno, co jak funguje z Red Poweru, Equivalent, ne, to tu není. Ale prostě z taky tu už vím snad, jak všechno funguje, kromě bufru. Prostě nevím, k čemu je buffer. Nevím, všude jsem to hledal na netu, na Google, všude, prostě nikde jsem to nenašel, takže pokud někdo víte, tak mi prosím vás napište do komentářů, ale já fakt vůbec nevím, k čemu tohle to funguje. No a mohli bychom se teda možná kouknout na ty další věci. Taky mi došlo teďko, že tady... Ne, nevytváří. No dobře, takže tohle to si nebudu ukazovat, nebudeme ukazovat, protože to nemám připravený. Ale já se kouknu, kolik máme natočeno a budu zpátky. Tak jo, takže jsem zpátky a natočili jsem teprve 7 minut a myslím si, že to je docela krátký. Takže se ještě pustíme do filleru, builderu a template of driving table. Ne, template driving table, to off tam není, no. To je ale úplně jedno. Takže si vezmu takhle ten a začneme teda fillerem. Vyznačíme si nějakou menší plochu. Tak. Jo, to jsou landmarky a k tomu si hodíme file filler. Tak. Teďkon je několik možností, jak tadyhle to nastavit. Takže vezmeme si třeba... No, vezmeme si cihly. Když to dáte takto, jakože to celý vyplníte, jo, tak vám to celý vyplní, to si ani nemusím ukazovat, ale celou tuhle tu oblast by mi to vyplnilo. Když to dáme takhle, tak vám to udělá jakoby jenom zdi a strop a podlahu, takže něco jako domeček, no. Tadyhle by to nebylo poznat, protože by to udělalo jenom tu podlahu. Když to dáte takto, tak by vám to udělalo něco jako schody. No, ne, něco jako schody, prostě schody, no. Akorát z toho materiálu a prostě tenhle si to takhle nastavíte. Myslím, že jsou tyhle ty nastavení. Pak je ještě teda tohle. Že když si vezmete sklo, dáte ho takto, takže vám to všechno, co je v tom, v téhle z té oblasti, prostě odstraní, dávám to pryč. Jo, a to jsou myslím všechny nastavení, co tady jdou a... Nebo ještě. Jo, ještě pyramida. Jde, když to dáte takhle, tak vám, tak jde ještě pyramida. No a myslím, že už nic dalšího nejde. Jo, takže my si ukážeme asi to vyplnění. Já už mám teda připravený tadyhle to, co tady vidíte, tak to je Industrial energie převáděna na Buildcraft energii. To si když tak ukážeme později ten stroj, který to dělá. Budu k tomu potřebovat teleportační pipy, protože ty jsem k tomu použil. Tohle to mi nemůže nic z toho bouchnout, ale funguje to sice jenom při slunci, ale to mi je úplně jedno. Jo, takže já si tady dám třeba 100. No a vidíte jo, prostě kolik mi toho tam jde a jak rychle mi to vyplnilo. Takže tam třeba hodíme ještě další bloky. No, prostě dost rychlý. Jako to už zase ten stack mi to vzal. Ne. Jo, ono je to akorát neviděný teďka. Jo, vidíte, že to tam nevidíte. No jistě, to je docela blbost, ale to mi je jedno. Takže vidíte, že to tam nevidíte, teďka už to tam vidíte.
Takže tohle to zrušíme a to by bylo k filleru asi všechno. Teďkon si ukážeme builder, ale k tomu nejdřív budu potřebovat template of driving table. Takže si tu postavíme něco, třeba... Třeba tohle, nevím co to je, ale postavil jsem to, za to jsem rád. A vy jste to viděli na kameře. Vlastně co to kecám, teď to vůbec k tomu nepatří. To je mi úplně jedno, opět. Ale pustíme se do toho buildru. Tak, teda, no, taky buildru. Nejdřív si tam dám tohle z toho. A k tomu nepotřebujete ani připojovat žádnou energii a hodíte do toho jenom tohle z toho. Blank template. Jo, a ono vám to hnedka začne tvořit tohle z toho. Začne vám to skenovat tyhle ty bloky uvnitř a dávat je to jakoby na to schéma. Jo, já už mám trojku, protože vlastně ono se vám to ukládá, vždycky ty schémata se vám uloží, že když bych já teďka tam dal jedničku, jo, tak se mi začne přepisovat, ale já už na jedničce a na dvojce mám uložený. Nulu mít nemůžete uloženou na nic. Jo, nulu prostě se vám předělá na to další číslo. A já už mám teďka trojku, protože už jsem to párkrát tady používal. No a to je vlastně tadyhle z toho všechno. Teďka si akorát třeba... Tadyhle, nemusíte si myslím, že ani vyznačovat tu oblast, ale to pak zkusíme. Jo, a teďka sem jenom dáte builder, vložíte do toho tohle z toho, vložíte do toho materiál, ze kterého chcete to vybudovat. Budete to napájet buildcraftovou energií. A vidíte, postavili jsme tohle z toho. Jo, takže zkusíme to postavit takhle zvedle. Hop. Jo, vidíte, ono se to prostě vytvořilo samo tu část, co to potřebovalo. Prostě tu, co jsme vyznačili tadyhle z toho, takže vůbec si to vyznačovat nemusíte a ono vám to vyznačí se samo. No a to by bylo tadyhle, Ježišmarja. To by bylo teda tady k tomu dílu všechno. Pokud chcete vidět v těch tutoriálech na něco, nebo si nevíte s ničím rady, chcete s ničím poradit, tak napište do komentářů. Pokud se vám video líbilo a chcete další, tak dejte like a odběr. Odběr nám pomůže jaký k tomu, že nás vlastně jakoby podpoříte, ale stačí vlastně, že jste nás už jenom zhlídli a to si vážíme, že na nás vůbec koukáte. Protože jste asi jedni z hodně malý menšiny, co na nás koukají. Jsme rádi za těch pár těch zhlédnutí, za těch pár odběrů, za těch pár lajků u těch videí. A to by bylo prostě dnes pro to video asi všechno. Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího dílu.